Dobrý den. Já se jmenuji Lenka Klodová a zastupuji tady skupinu, která se jmenuje Strašné dítě. A ve své prezentaci, tady v této animaci, ta animace by měla vysvětlit ten pojem Strašné dítě, tak jak si ho my představujeme. Ve své prezentaci bych začala takovou osobní, svou osobní historii. Si můžu poprosit ten PowerPoint. V roce 98 mé první dítě chodilo do třetí třídy v bratrské škole v Holešovicích a my jsme s rodičema se koukali na školní zahradu, kde vůbec nic nebylo. Bylo to teda v průmyslové čtvrti, zahrada byla obehnaná ze tří stran továrnama. A my jsme se rozhodli, že tam postavíme hřiště. Já jsem ho nakreslila, jeden tatínek bokácel nějaké smrky, další tatínek je přivezl a vlastně společně jsme ho tam vytvořili. Ten koncept hřiště vycházel z toho místa, které bylo prostě industriální, takže i hřiště bylo industriální. A já jsem vlastně tady z té akce, kdy jsme asi za částku 30 tisíc korun, kterou jsme dostali, myslím, že od magistrátu, jsme postavili vlastně pro naše děti něco, na čem se vyřádili, tak já jsem si z toho odnesla jednak teda úžasný komunitní zážitek, to, že vlastně to hřiště bylo místo, na kterém jsme se seznámili jednak s ostatníma rodičema, zjistili jsme, že máme nějaký jako vlastní zdroje a vlastní schopnosti. A druhá věc, kterou jsem si z toho odnesla, bylo to, že tímhle směrem by se mohl ubírat můj profesní život, nebo aspoň jeho část. Nebylo to úplně z čisté vody. Jak už bylo řečeno, vystudovala jsem sochařství u Kurta Gebauera na Vysoké škole umělecko-průmyslové. A jak už bylo zase řečeno předtím Zdeňkem, Kurt Gebauer mimo nebo expandoval sochařství taky do veřejného prostoru a známe je jeho hřiště v Ostravě v Fifejdách. Takže on se snažil i v rámci ateliéru vlastně nás nějak k těm hřištím přivést. Jako jeden z projektů, který jsme dělali ve škole, byla právě tady hřiště pro Bohnice, pro dětskou psychiatrii. Taky to odkazuje k tomu, co zase zmiňoval právě Zdeněk Sendler, k tomu, co znamenalo dětské hřiště v době komunismu, nebo jaký je taky vlastně možný pohled na dětské hřiště. Kolikrát vlastně se v rámci těch veřejných realizací došlo k tomu, že třeba sochaři, kteří normálně nemohli realizovat a vystavovat, dostali právě příležitost udělat nějakou věc, která byla součástí projektu úpravy veřejného prostranství anebo dětského hřiště. Takže vznikaly věci, které bohužel zase další vlnou normalizačně certifikační byly smeteny, bohužel, ale které fungovaly jednak jako umělecké dílo a jednak vlastně jako průleska. Takže to, co v určitou dobu bylo pejorativně nahlíženo jako kus betonu, tak to byly prostě díla Obrama Zoubka, Evy Kmentové, Jiřího Nováka, anebo právě slavný Sputnik, Zdeňka Němečka, který skončil na soukromé zahradě, protože byl necertifikovatelný. Tady jenom ukázka vlastně třeba pojetí ze zahraničí, že japonský minimalista Isamu Noguchi a jeho skluzavka. A toto vlastně zmiňuji jako druhý, když si představím sněhuláka, tak jako druhou kouli z toho sněhuláka. To, že vlastně hřiště pro mě není utilitární věc, je to vlastně věc umělecká, je to krajinotvorný počin. Takže následkem prostě těchto mých studií, zážitků a následkem hlavně života s dětmi a ve společenství matek a v pedagogickém procesu vlastně vznikají tyhle ty téze, to, že stavíme vlastně na třech základech, a to jsou především lidé, dále potom místo a potom vlastně nějaký účel.
my jsme nakonec utvořili skupinu tří žen, která hřiště navrhuje, vykomunikovává a realizuje. A hledali jsme teda, jakou máme pozici vlastně v této sestavě, jaké je naše místo na světě. A zjistili jsme, že my prostě jsme pro toho, kdo disponuje nějakým mimořádným místem, pro které si nemůže vybrat katalogový prvek, nebo pro nějaké mimořádné společenství, které má prostě svoji vlastní energii, a nebo pro nějaké mimořádné účely, pro které zase jako ty katalogové věci nejsou až tak specifikovány. Takže já bych vás seznámila třeba s projekty pro mimořádná místa. Ukážu vám z každého nějaké ukázky a zastavila bych se u té třetí kategorie. Mimořádné místo pro nás je například Pražská zoo, kde jsme dělali průlesku, která myslím, že není asi v katalozích, průlesku ve tvaru kostry dinosaura. My teda pracujeme spíš tak krajinářsko-sochařským způsobem. Hodně právě klademe důraz na ty sochařské prvky a na práci se dřevem, na vyřezávání a na detail. Další prvek, který zase byl vyloženě poptán, prostě jako speciál, je prvek do archeoparku v Hornickém muzeu v Ostravě, kde prostě vyloženě grant, který získali, zněl na tematické dopracování archeoparku tak, aby splňoval herní účely. Takže z toho potom se zrodil Mamut. A v tom stejném roce jsme měli teda období hornických muzeí, jsme dělali zase industriální hřiště pro Majrau, Hornické muzeum v Vinařicích u Kladna. Obě tyhle hřiště byly taky svázány různými podmínkami. Tohleto hřiště bylo pečlivě konzultováno s památkářemi a jejich hlavní péče spočívala v tom, aby to hřiště nebylo nějak veselé. Museli jsme použít právě barvy rzy, grafitu, zmaru, což jsme teda s radostí splnili, jako nás vlastně ty podmínky nějak neomezily. Vlastně průlesky, vlastně ty prostředí, do kterých děláme, jsou vlastně pro nás velmi inspirativní, takže my se nějak nebráníme podlehnutí právě tomu mnohokrát zmiňovanému géniu loci. A další vlastně specifické hřiště, je to jako hrad, jako skoro každý hřiště nebo třetina hřiští je hrad, ale tohle je hrad Křivoklát, který si u nás objednal městí z Křivoklát a který vychází přímo teda z konkrétního hradu, přímo z dispozice pravého Křivoklátu. Zde taky jsme teda měli spor s památkářema, kteří nám chtěli vlastně v té podobnosti zabránit. Tam vlastně byla taková zvláštní obava, že jako zastíníme ten skutečný hrad, takže jsme museli prostě ty prvky nějak trochu jako víc stylizovat. Tady vlastně třeba zrovna u toho Křivoklátu, to je zase ukázková věc z hlediska toho, jakým způsobem se k nám projekty dostávají. Iniciativa často vychází z občanských sdružení nebo ze sdružení, které se založí účelově za účelem vytvoření dětského hřiště. Většinou to je jakoby ze zdola. A následuje v ideálním případě podpora ze struktur už oficiálnějších, jako je třeba město. Tady zde pan starosta to velmi podporoval. A kolikrát se nám vlastně stane, že na začátku toho projektu vlastně peníze nejsou. Takže my vlastně na začátku kreslíme nějakou knížku s originálními návrhy a až následně s tou knížkou se třeba za rok, dva podaří realizovat buď celá věc, anebo jenom část, jak uvidíme potom dál, hlavně u těch vlastně školních záležitostí.
projekty pro mimořádná společenství. Tady jsme spolupracovali na třech projektech se školama anebo sdruženíma, které pečují o nějak postižené nebo mimořádné děti. Tohle to byla vlastně naše první velká realizace pro hluchoněmou školku na Petříně, kde jsme vlastně objevili to, co už se vlastně používá běžně, krásu toho přírodního akátu. Tam byl vyloženě požadavek na to, že děti, které mají sluchové postižení, mají postiženou i motoriku. Takže požadavek byl vlastně hodně na křivolakost a na ty zážitky, které jsou haptické, které vyjadřují nějak udržení, aktivování center stability a podobně. Takže tady vlastně jsme se jako naučili to, co jsme pak využívali hodně často. To je rok 99 až 2002. Taky je to ještě období před povinnou certifikací. Tam trošku jako nějaký zlom taky nastal. Některé z těch zahrad už bohužel neexistují. Tady v tomhletom území potom bylo vybudováno sportoviště, takže v tom svahu se udělaly rovné plochy. Nějaký. Další vlastně projekt pro mimořádné děti je náš vynález měkkých houpaček. Bylo to pro děti po Obrně, kdy nás vlastně štvaly ty prkínka dřevěné na houpání, které jsou vlastně lítající kladivo nebo lítající gilotina. Takže jsme začali štrikovat z lan a uštrikovali jsme několik vlastně verzí měkkých houpaček, ve kterých se dá různě válet a ležet a houpat se v leže, ve stoje a podobně. Vlastně tyhle sedátka prošly taky certifikací, normálně vlastně byly vyzkoušeny stejně jako normální sedátka. A tady je vlastně projekt, který je rozpracován. Zahrada pro logopedickou školu, první české logopedické hřiště, kdy jsme byli, vycházeli jsme z toho, aby prvky plnily nějakou taky didaktickou funkci, tak jsme byli inspirováni řečovými vlastně hrátkami a citoslovci, vlastně věcma, které používají pedagožky v téhle školce při výuce. Tohle to je opičí dráha v elipse spí lev, která se dá prolízat ze předu i ze zadu. Vlastně takové prostorové písmo. A další vlastně prvky jsou zatím nerealizované, ale v naději. Vlastně cito průleska se s nějakým... máme jako dojem, i co jsme konzultovali s pedagožkama, že by určité jako vlastně ty tvary mohly jako napomoct k vydávání toho zvuku drr a hop. A mezi projekty pro mimořádné účely právě zařazují hřiště, které se týkají školek a škol. Vždycky, kde se spojuje nějaká možnost didaktického využití. A ty hřiště vlastně vznikají na mnoha setkáních probíhající konzultaci s tím daným subjektem. Většinou mývají nějaké speciální přání, jako třeba živly, světadíly a podobně. A ta realizace právě, jak jsem říkala, častokrát může být postupná. Začnou od školek, tohle je taková domácí mateřská školka u babičky, která právě měla vypadat jako u babičky. Takže jsme vlastně ty prvky udělali, jako jsme převedli vlastně obyčejné věci do herních prvků. A je to vlastně, vycházelo to z toho místa, byla to jenom zahrada ve Vilové čtvrti, takže tam v podstatě něco, co by to místo neodlišovalo a umožnilo by tu hru. Tohle je malinká zahrada mateřského centra, přetvořený krysí dvoreček, jak jsme tomu říkali, v japonskou zahrádku, která měla plochu asi 4 metry čtvereční, asi víc, ale jako bylo to úplně minimum, s tím, že porazili jeden strom a rovnou jsme tam mohli teda z toho zbytku ten zbytek zachovat. Tady to už je větší školka v Českém Brodě, loňská realizace, jako zvířátka. Tohle je vlastně náš asi nejsochařtější projekt. Udělali jsme 13 herních zvířat,
jako malé stanoviště, právě zase jako školka s hodně dětma, takže malé stanoviště a hodně, aby se dali udělat menší skupinky a v podstatě, aby ten provoz mohl probíhat souběžně. Zároveň nás fascinovala ta botanická stránka zahrady. Byla to dřív vlastně, vypadalo to jako bohatá za komunistu vybavená školka, která ale přerostla. Takže bylo hodně zákoutí kolem. A každé to zákoutí jsme se snažili nějak osídlit. Tohle je právě projekt na téma živly, soukromá mateřská školka. Na tomhle bych vám chtěla jenom ukázat, jak vypadají ty návrhy k tomuto živlu země. Existují v projektu další živly, a to je oheň. Ten objekt uprostřed asi bohužel dodali oni a trvali na tom, proto ta průleska tak decentně to v tom metru a půl obchází. Bezpečnostní zóně, vzduch. Početím, dodali si k tomu svůj ještě vlastní kreativní živel. Tohle to je teda poslední projekt, který bych vám chtěla ukázat a na kterém bych chtěla právě demonstrovat to, jak postupujeme. To je hřiště Didak pro soukromou základní školu Klíček na Chodově. Zde po konzultacích spíš teda s pedagogy než s dětmi jsem vymyslel projekt, kdy jednotlivé prvky jsou zároveň výukové stanoviště pro jednotlivé předměty. To znamená, že máme tady vlastně takový jakoby rybníček pro zeměpis s jednotlivými světadíly, kalkulačku jako 3D, vlastně externí kalkulačku pro výuku matematiky, fyzikální hrad pro demonstraci jednoduchých strojů, altán Komenský. Tady na přírodovědu nějaké stromy, bludiště z knih. A amfiteátr jako klávesnici. A samozřejmě hudební nástroje venkovní. A některé z těch prvků byly teda realizovány. Nedošlo teda k realizaci všech, ale to my vůbec jako se tím netrápíme, protože občas se třeba ukáže, že ten projekt se naplní v té fázi prostě dřívější, že se nemusí vlastně dotahovat až do konce. Takže tady se teda nám podařila škola hrou, no, si myslím. Je fyzikální hrad, který byl ještě doplněn o tu meteostanici. Hudební nástroje. Tady právě spolupráce, když jsme ladili klacky s dětma. A kalkulačka. A to bude všechno. A já vám děkuju za pozornost.